Tak jo. Takže vítejte u nového videa, dneska jeden jde, kdy se Domča jde koupat do fontány a já vám to budu celé dokumentovat, takže vidíme se v Jablku. Nemůžu si stěžovat. Nemůžu si stěžovat. Co Domčo, těšíš se? Kámo, moc ne, je zima. Stěžovat si nemůžu, ale protože prostě to hitnul, takže smolíček. A tam chtěl bezděláci a kdo ví co všechno, kámo, já budu mít žloutenku a IV, vole, upadne mi penis a co Já jsem tam kámo jednou po flipu chcel taky. No, to se napiju. Kámo, ne, že vole, dneska vyjde to video, já si udělám jednu ostudu. Já si musím dělat za druhou. Badadam. Kámošek, vole, z mého šulí na piči, bude taká šiška, pičo. Já ti podám batůžek, gentlemansky. Podáš nadšeně. Jo, jsem. No tady se převleč. Jo. Tak jo, no. Kámo! Sem pojď, vítej mezi náma, pojď. Ty magore, vole. Kámo, mě umrzne už tady, vole. Dneska já zůstanu v trenkách, ve kterých jsou. A pak si dám ty unikorny, kámo, já tam v unikornách nelezu, vole. OK. Ne, kámo, dej si unikorny, vole. Víš do piče, tady se nemůžu převlíkat na hejty, debil. Ale já jsem si nevzal telefon, ne, vzal, však se na něj točí. Jda. Ještě si nezvyk. Tak jo. Co Domčo? Máš nervíky? No. Kámo, včera jsme dělali z té galaxie, vole, jeli jsme za vama. Tak maminka, kámo, tak hnedka, že jsem měl být v 10 doma, ne. Kámo, ona mi začala, vole, píčovat, kámo, všecko úplně nadávat. Ano, jasně, protože tak si byl skákat ve fontáně, vole, a já. Ne, to je zítra. No tak dělej, kurva. Mě neříkej, že tě si má, vole. Ale máš ho hezčí jak já, vole. Kámo, ten je od babičky. Máš ho, vole, dobrý. Máš ho pěknýho. Pěknýho černýho. Ty jsi mohl vzít, kámo, ty pantofle. Já jsem si přemýšlel a říkám, piče, to už já ti dám mic check, ale nesmíš, vole, na to zapomenout. Kámo, já nemůžu jít bez toho, bez ponožek, kámo. Řekni si ponožky sundej až tam, ale to musí být, kámo, rychlá akce, vole. A mě je zima, pičo. Jestli budu nemocný, jak se mě budete starat, zmrdí. Ej, mě je dobře třeba. Jo? Je mi dobře, kámo. Mě úplně ne, ty mrtko. Zase třeba ruční. A jo. To je jedno už. Kámo, tak mě fouká na kokot. Nic, kámo, když nás chytnou benga, tak peněženku neberu, ať jdou s náma, vole. Asi jo. A tím to můžeme vysvětlit, že? Po cestě. Jo. Okay. Tak jo, tak jdem. Já jdu dneska do wellness. Jo. Nic, kámo, asi budu první, já jsem chtěl říct, že budu první, kdo se vychtěl v té, držu. Kámo, já jsem chtěl říct, že budu první, kdo se vychtěl v té fontáně, ale nebudu. Nebude. Abych si ho ohřál. A co, Domčo, těšíš se do fontánky? Jo? Jo. Nic, kámo, já to vidím tak, že se ještě někde skočíme výchcat, kámo. Jdem výtahem. Tak jo. Jasně. Půjdem přes jabko. Kámo, víš to prdele. Nejdu přes jabko ani píču, kámo. Máš strach? Kámo, jo. To fakt, já koupím to. Počkej, proč jsme záhli do toho jabka, já jsem úplně nedobrovolně, aby se chvilku ohřál, vole. Jo tak, kámo, já se cítím největší čurák, co může vidět, ten co tady směje, vole. Nevadí, že? Mega infostars. Já jsem teďka vstával, guys. No, ale tady budu za pěkného čuráka, víš, kretení, vole. Nevadí, vole. Chce jít někdo s Domčou? Co koupat? Já že Vezme z vás pod svůj župan. Ne? Jestli je ti zima, pojď ke mně pod župán. Ale... No, děj, borci tady smějou, čau kluci. Dobré, že? Daj, borci. Jdete se okopat s ním do fontánky? Hovno, vy jdete koupat. Kámo, já se okopat do fontánu. Ty vano, jo. Jdete s náma, zajímavý, tak to je paradajs. To jsem přesně chtěl. Já doufám, že nějaký bezdělek je, kámo, musím udělat jako fake, není, kámo. Není no, ty vole. Hej, tak budete hrát, vole, nějaké zmrdí, vole. Budete hrát, kámo, že ho normálně to, že mu zaberete věci a utečete. Že mi ukradnete župánek, vole. Ale to už, kámo, ne, když to na videu, vole. Jako real, no. To nevadí. Nevadí. Kámo, to bude studět, vole, já budu mít takového šulína, hej, to musí fakt jako rychlovka. Kámo, já tam dropnu a jdu do hajzlu, vole. Ne, jak je to hluboké, se utopím. Ne, ten župan ne, vole, první, vole, musíme, vole, ponožečky. Aha, ale kámo, pohni si, vole. No šup, trvá ti to, pojď, já tě svleču, pojď, svleču tě. Svlečeš, ne? Já tě svleču, kamaráde. Počkej, tak já mám to mobil, jo? Pojď. Tak bych šel do ringu, kámo. Tak pojď, dělej. No teď se. Ty pičo. Dělej, lehni si, dělej. Lehni si. Ok. Dělej.
Tak jo, pojď, dáme župánek. Dáme župánek. Kámo, moje nohy jsou KO. Fakt, Já to to ty pičo. A my mizíme. Kluci, znovu si blázně. Mějte se krásně, borci. Zdar. Dar. Jak to byl NPC moment. Jdeme, pojď. Domčo, poděl se diváky o své pocity. Kámo, bylo to ledové jak kráva, začalo mi to tam brně nohy, bolelo to jak blázen, vůbec jsem nevěděl, kámo, co se děje. Nakonec, kámo, teď je mi úplně nejlíp. Fakt? A na to, že musím jít zase přes Jabkov. Takže my jsi to zopakoval. Ne. Ne? Fakt ne, kámo. O, tyjo. Borci, gentlemani, díky. Kámo, běž do hajzlu, vole. Běž do hajzlu, vole. Ale to nevadí, ale škoda, kámo, je tam nebyli ty bezděláci, vole. Jako real. Ale vypadáš fakt spokojeně. Já jsem vždycky spokojený, bráško. Jo. Neboj, příště, kámo, příště jdem do wellnesska spolu. Jo? Jo. OK. No je to ještě zmáš nějaký chuligán za to, jak vypadám jak bůz na píčo. A to vypadá, že je tak, kámo. Já. Kámo, já to beru tak, že já to mám vlastně za sebou a mě ty Já nohy jsem- málem upadly, kámo, a vole, na to, abych měl HIV žloutenku a upadl mi penis fakt, vole, v klidu, vole. Já jsem rád, kámo, že ty pečci, vole, to tam natáčeli, protože jinak bychom neměli záznam na výšku z té fontány, vole. Jo, no. Takže to jsme, no to ty celkem vychytal, vole. Dobrý den. No, já už si prýt, tady mám mě trapně, za tebe. Aspoň hej, to je první jako videjko takto, aspoň si bude moct říct, co je špatně, co je dobře a kde si, co jsi. Všechno špatně. Někdo podžupánek, holky? Ne, kámo. Maminko, skočil jsem do té fontány. Maminka na to bude pyšná, podle mě. Podle mě tě, kámo, vydědí. Já si taky myslím. Myslím, že tvojí mamě to asi jedno. Ne, mojí mámě to fakt jedno není, kámo. OK, takže máme zhrnutí celého videa. Byl jsem v té fontáně, byla ledová jak kráva, zelená, nechutná, ale nakonec se to zvládlo. Ale vy se můžete těšit na další video, kde Marťas bude zpívat na náměstí, takže let's go. Let's go. Let's go. Let's go.